Přemýšlíte také o tom, jestli všechno, co se vám osvědčilo do dneška, přineslo vám úspěch a spokojenost, vystačí i pro další roky? Kladete si taky někdy otázku, kam nasměřovat svoji energii, abyste připravili svůj tým a svoji firmu na budoucnost? A nebo velmi často přemýšlíte i o tom, jak se nezbláznit z toho obrovského množství nových exponenciálních technologií, které se valí na vás a na váš biznis? Ta otázka zní, v čem se musíme změnit? Etherem zní slova jako exponencialita, disrupce, virtuální realita, umělá inteligence, blockchain. Ale my musíme změnit svůj styl, svůj leadership styl, jakým způsobem vedeme lidi, jakým způsobem vytvoříme ve firmě kreativní ekosystém. Naučit se ovládat nové technologie, zapojovat je do našich obchodních modelů. Musíme se naučit, jakým způsobem měnit i svůj mindset, jakým způsobem inspirovat novou generaci, která přichází do našich firem. Celý svůj profesní život jsem se na celém světě vídal se spoustou hrozně zajímavých lidí, kteří toho opravdu hodně v životě dosáhli. A ti si kladli jenom několik základních otázek, pořád dokola. Ale se všema s nimi se dneska shoduji, že právě ten 19. rok nového tisíciletí je dobou, kdy se musíme podívat hodně dopředu a říct si, když se změnil takhle dramatický svět a mění kolem nás, v čem se musíme změnit my, abychom se v něm nestratili. Jste z vedení firmy? Nebo máte na starosti inovace nebo jiné strategické projekty? Pokud vás tyhle témata zajímají, máte tu příležitost strávit 4 měsíce s inspirativními lidmi, kteří si kladou ty samé otázky a společně na ně můžeme hledat odpovědi. Půjdeme cestou extrémních zážitků, ale zároveň i velmi praktických příkladů, inovací, inovativních business modelů nebo typů v leadershipu nebo v komunikaci, ať už od nás nebo ze zahraničí. Pokud jste připraveni disruptovat svoji mysl